kdyby ráno kohout nezakokrhal, spali by tu všichni jako šípková růženka. I když děda Lebeda vysloužili námořník, o sobě tvrdí, že spí jako na vodě. Hej, plavčíci, vstávat! Raní ptáče dál doskáče. Já už dávno skáču. A co když se mi to dneska nepovede? A povedlo se! A děda Lebeda, ten jde na všecko s námořnickou rozvahou. Mně rychle vstávání nedělá dobře. A hlavně musím ještě chvíli přemýšlet. Slyšíte, jak zhluboka hloubá? Zaprluč? To je snad devátá vlna. Já jsem něco našel. Náušnice, vydechl Pája. To jsem přece dal vaší kamarádce Míle k svátku. Musíme jí vrátit. No tohle... Pšt. Mílo, líbí se ti víc tahle náušnice? Nebo tahle ta? To je jen jako v zrcadle. V té vodě přece žádná náušnice není. Že ne? Tak dávej pozor. Čáry máry, ať je náušnice tady. Pájo, ty jsi hotový čárifuk. Děkuji. Jak se ti líbím, strýčku? Líbíš, nalíbíš. V tu chvíli však Krkovičkovi, který byl nejen sedlák a řezník, ale hlavně kupec, svítlo. Pár náušnic není jedna jediná. Dvě náušnice se přece dají dobře prodat. Krkovička si lámal hlavu, kam náušnice schová. Ráno Míla náušnice marně hledala. Snad na ně nepřijde, mumlal si Krkovička a bylo mu divné, proč je schoval do míče a neodnesl si je. Tak já se jdu proběhnout a vezmu si míč. Mně na těch náušnicích vlastně vůbec nezáleží. Musíme je najít. Určitě je najdeme. Stejně nemá cenu je hledat. Nenajdeme je. Já je hledat nebudu, ať jsou třeba z diamantu. A vypátrám, kde jsou, jakože se já jmenuju. První na to přišla Míla. Kluci,
Co to plácáme za nesmysly? Za všechno asi může ten míč. Kdo ho má v ruce, tomu se do pátrání nechce. Pojď, Jájo, poradíme se s dědou. Mám je za tresakr. Po těch pirátských náušnicích pátrat nemusíte, plavčíci. Najdou se sami, jsou totiž očarované. Pojďte honem. Strýček snad přišel o rozum, rozdává zboží každému, kdo přijde do krámu, a zadarmo. Nechte to na mě. Jen si berte, sousede Lebedo, jen si berte. Až teď já nemám ani šesták. Nevadí, nevadí, pochutnáte si. Krkovičko, dejte sem ty náušnice. Honem, než přijdete o celý krám. Zatrsakr, co se to se mnou dělo? Nic vám nedám. To by tak hrálo. Rozdávat. Rozdávat. Bude to tak lepší. Je to tak, plavčíci. Kdo měl u sebe obě náušnice, musel říkat a dělat pravý opak toho, co chtěl. A to se nemá. Sluší mi a je vlastně vzácnější, když je jediná. Vzácnější, vzácnější. Jak k ničemu. Jedna náušnice se prodat nedá, šeptal si Krkovička a byl rád, že to s jeho krámem dnes dobře dopadlo.